Tak jo, čau čau, vítejte v novém roce. Odstartoval jsem ho krásnýma Windows zvukama. Doufám, že jste si to užili takhle na začátek. Vůbec to neznamenalo, že by jsem měl jako s něčím problémy, nebo že by tady něco nefungovalo. Jako jo, to bylo čistě jako na efekt samozřejmě. A tak to doufám jako zůstane i v tom šampionátu, který pojedeme. Čeká nás teda dneska VRCčko, rychlovka a potom teda asi dám toho Trabanta. Pravděpodobně takhle rychle odjedu to VRCčko a Trabanta dám potom, no. Ano, správně do fíku, ty zvuky nebyly vůbec u mě. To se vám jenom všem náhodou jako nabouralo něco zase do počítače a já vlastně nemám problém. Alko, čau čau. Jo, Falko, tobě taky, šťastný nový rok, ale ať to jezdí. Myslím si, že VRCčka jsou docela jako pro tebe lepší třída než ty historici. A ta R4 třeba bude taky. Já třeba naopak zase ty historiky mám jako rád a vlastně to Subaru mi bude docela chybět asi. Ale tak třeba zase za rok, kdo ví, třeba bude nějaký historický cup zase na podzim. Vidíme, jak to Valden naplánuje. To vůbec bude a tak. Tak hele, já jenom radši jsem to tady pozapojoval různě. Pak si jenom dám nějaký practice pro jistotu. I třeba Hyundai nové. Na helštině. Stando čau, nekecej ty brďo, tak vítej u nás. Doufám, že to bude zábava. Snad toho nebudeš litovat. Drobku, čau. A příště už ten Coffee Club musíme prostě předhonit. Takhle by to nešlo. Tři, dva, jedna, jeď, pravá, tři, 250. Levá šest, minus 100, levá pět, dlouhá, 300. R4 jsou bez šance. Máš na ně tou R4 asi to. Otevírá, 250. Levá mírná, 160. Krátká, levá 4, 120. Levá mírná, 150. Levá 3, utáhne, poloviční, 300. Takže jo, čím víc soubojů, tím lepší. Levá 3. O to jde přece nejvíc. Do kola. Levá 3. Levá 3, 70, pravá 4, rozšíří, 200, pravá 5, mínus, dlouhá, 250, levá 5, levá 3, zúží, pravá 6. No, ale moc. No hele, jako zkouška dobrý, já jsem si chtěl jenom vyzkoušet, jestli mi to všechno funguje tak, jak má. Aby se mi tam něco neodpojilo, protože to tady různě cinkalo, ty USBčka. Takže dobrý. Stando, víš, co by mě zajímalo, jak by si zajel třeba ten helštín v tom hotlapu. Tam třeba to, a Valda tam má nějaký čas kolem 5.55. Se to tady někde podívat? Rank, jo, jsem prostě zajel tady 6.03. Vím, že jako bych mohl jet tak kolem tý šestky.
R5 už je 607, no, ale ona ta R5 na ty VRCčka asi nemá, že jo? No a myslím, že Valdemar tady 5,55. No já tam mám 6,03 a to jsem měl jako hodně hranu, akorát jsem to pak trošku zkazil na konci, že jsem se tam zastavil, takže teoreticky kolem těch 6,01 třeba bych mohl mít. Pepo, čau. No ale co teda jako nechápu, jako tohle to, že tady 5,50, dejme tomu, ale že tady třeba nahoře, jo, jako někdo to zajde za 5,36, tak to mi hlava jako nebere vůbec, jako jo, kdybych tam měl jako vzít ještě třeba půl minuty, to mi vůbec hlava nebere. Proto potřebuju někoho, jako je Standa, aby to zajel, abych tomu věřil, že je to jako fakt reálný, jo, není nějaký prostě tady výsledek nějaký načítovaný. Já už na hotlap nemám nervy. Tak jo, hele, nebudem to zdržovat. Vrhneme se na ten Fast Food Cup. No, doufám, že je tam stejný heslo, jako bylo. Je. Na jistotu. Počkej, to tam mi nevychází. Jo, to je 17 kart. Celek. No to tady nerozvěsím, protože tohle je taková rychlá RZ-ta a moc hezká. A zatím jsem jel všeho všudy dvakrát. A to ještě s Bavorákem, takže vidíme. Jo, vidíš setup, no nevadí, no. Teď už je to jedno. Tři, dva, jedna, 60, levá 5, 120, levá 4, neřeš, 100, pravá 4, do pravá 6, utáhne, 140, levá mírná, utáhne 50, pravá 5, 100, pravá 6, drž se vpravo, levá 5, neřeš, 140, levá mírná, 200, levá mírná, 70, pravá 6, přes horizont, 50, levá 4, neřeš, 60, pravá 5, utáhne, 60, pravá 6, utáhne, neřeš, dlouhá, 70, levý vracák, 50, levá mírná, 60, pravý vracák, neřeš, 70, levá 2, utáhne, pravá mírná, 40, levá 6, 50, pravá 3, neřeš, zúží, levý vracák, neřeš, 80. Ty krávo. Tak začátek dobrý. Pravá mírná, 50, levá 6, 50. Pravá 6, neřeš, dlouhá, 50, levá 4, neřeš, do pravá 3, utáhne, neřeš, 100, pravá 4, neřeš, 40, levá mírná, 70, levý vracák, 100, pravý vracák, neřeš, 30, levá 4, dlouhá, 40, pravý vracák, neřeš, pravá 6, 50, levá 6, 50, levý vracák, zúží, pravá 3, 40, pravá 5, 40,
levá 4, nezeš, 40, pravá 3, zúží, 60, levá 2, nezeš, pravá 3, zúží, 160. Levá 3, utáhne, nezeš, do, pravá 5, levá 6, dlouhá, 30. Pravá 4, 180. Levá 2, utáhne, nezeš, 120. Jo. Pravá mírná, 100. Most, do, pravá 4, 350. Pravý vracák, nezeš, 40, levá 5, 80. Ne, já jsem tam štrejchnul ten... O ten kraj. Levý vracák, 120. Pravá 3, nezeš, 60, pravá 3, do, most. Levá 2, utáhne, nezeš, do, pravý vracák, nezeš, 30. Levá 3, utáhne, 30. Pravá 3, nezeš, 40. Levá 3, utáhne, nezeš, zúží, pravá 2, 70. Levá mírná, pravá mírná, 100. Levá mírná, do, pravá mírná, 50, levá 6, 120, levá 5, 70, levá 3, 50, levá 5, 60. Ty vole, ne. Aha. Tak jsme skončili dřív, než jsme začali, ty brďo. Já nevím, mě se s tím Hyundai mělo docela dobře, já jsem s tím párkrát jel a je celkem v pohodě. To mi je to klidnější než ta Toyota třeba. Tam to nevadí. Tohle je jen takový tréninkový šampionát. R4, tam bude ten hlavní boj. A já bych mohl... Máte vlastně. Aspoň teďko už hele o nic nejedu, můžu to rozpálit aspoň o nějaký RZ-ový vítězství tam je. Třeba příští kolo vyzkouším třeba jiný VRCčko. 3, 2, 1, jeď. Pravá 3, utáhne. Přes horizont. Pravá 2, levý vracák, rovně. Jde. Opatrně, 100, levá 2, no, utíkej. Opatrně, drž se uprostřed, levá 2, 80, pravá 1. Je to nějaký rychlý. No, jsem zapomněl, co říkal. Vadí. Opatrně, přes horizont, pravá 5, 160. Já to asi nevidím na nic moc. Pravá 2, pravá
než toho Trabanta teda. Tohle dneska můj mozek nezvládá. Levá dva, nezeš, pravá mírná, dlouhá. Ale je to nějaký úplně, já nevím, já jsem si měl ten Hellštín a teď je to nějaký úplně neklidný. On tam jsem levá jako jel šest. Dobře. Pravá jedna, řízni, pravá čtyři, dlouhá. Můžem zkusit Citroena, no, klidně, uvidíme. S tím jsem zrovna asi jako snad ani nejel, nebo možná jel taky jednou. Já jsem měl párkrát s tím Yarisem. Fiestu jsem snad zkoušel. Ale Citroena snad ještě ne. Levá dva, nezeš. Pravá tři, nezeš. Kukuřice. Nic nevidím. Ne. Kde jinde by ten balík mohl být? Levá čtyři, na místě, který si vyberu pro výjezd. Levá tři, nezeš, opatrně, nezeš. Pravá dva, levá dva. Levá tři, utáhne. Jam, nestíhám. Opnej mozik dneska. Pravá tři, nezeš. Levá dva, nezeš. Ale prostě ono je to neklidný. Na tom Hellštíně to fungovalo dobře. Pravá jedna. Za cílem, dobrý. No tak je to bestie, no. Je to rychlý, je to bestie prostě. Ale já nevím, no. Jsem si prostě vytvořil setup, který je dobrý jenom na Hellštín a na zbytek je prostě špatný. A tak co, někdo musí být poslední. Třeba aspoň motivuju Radstara potom, že když může být někdo za ním ještě, takže vlastně se to vyplatí i jet tyhle ty rychlejší auta. A aspoň jsem to zkusil. My tě jednou zpracujeme. Dej tomu čas. 3, 2, 1. Jeď. Levá mírná. Pravá 5. Kope. Utáhne 3. Levá 5. Bacha. Kope. Levá mírná. Pravá mírná. Levá 6. 180. Bacha. Kope. Pravá 4. Levá mírná. 140. Levá 4, 160. Pravá 6, 80. Bacha, levý vracák, nezeš, pravá 6. Levá 3, utáhne. Pravá 3, utáhne 2, přes horizont. Kope, 70. Pravá 3, dlouhá, konec utáhne, 40, levá 3, nezeš, konec utáhne, 150.
5, levá 4, utáhne 2, drž se vpravo. Pravá 3, utáhne 2. Ty vole, ne, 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 ne. Si vzpomínám, co to je za RZ-tu tohle. Já už jsem se párkrát stavil. Vole, kamaráde, ne tak rychle. Levá mírná, pravá 4, dlouhá 120. Pravá mírná 160. Levá 2, klouže, kope 140. Bacha, levá 2, na šotolinu, pravá mírná. Bacha, kope, kope. Pravá 5, dlouhá 180. Kope, levá 6, 80, bacha, kope, do, levá 4, utáhne, zúží, pravá 4, neřeš. Bacha, kope, pravá mírná, levá 4, 70, levý vracák. Pravá mírná, 120, pravý vracák. Levý vracák, rozšíří. Retarder zprava, klikaté, 300. Levá 6, řízí, kope, pravá mírná, 180. Levá 3, neřeš, utáhne, pravá 3, 100. Levá 2, pravá 5. Levá 6, bacha, kope, levá mírná, pravá mírná, levá 6, 200, bacha, kope. Hrozně to nakopává. Pravá 4, 100, levá mírná, 150. Levá 4, 160. Jo, vrtulník se hodí, no. Pravá 5, 100, bacha. Měli rovnou zaháknout. Pravá 6, 100. Víc toč. Levá 3, utáhne. Pravá 3, utáhne 2, přes horizont. Bacha, kope, 60. Pravá 3, dlouhá, utáhne 2, 40, levá 3, neřeš, utáhne 2, 200. Pravá 5, levá 4, utáhne 2, přes horizont. Pravá 4, drž se vlevo. Levá mírná. Pravá mírná, bacha, drž se vpravo, 120, levá 5, do, pravá 5, 120. Vražda fotografa. Pravá mírná. Za cílem, dobrý. A špatná žehlička tohle, no. Špatně nastavená žehlička. A my to vyladíme do příštího podniku. To bude v pohodě. Největší loser. Největší loser nakonec.
Bude v noci teďko, že jo? Paráda. Tři, dva, jedna, jeď. Levá mírná, pravá mírná, 120. Levá 4, do pravá 4, 120. Opatrně, do pravá 3, zúží, levá 3. Levá 1, zúží, 120. Pravá 3, do levá 4. Pravá 4. Levá 3, hodně utáhne. Pravá 3, nezeš, kope, levá mírná. Opatrně. Kope, pravá, 120. Levá mírná, 80. Levá 3, hodně utáhne. Kope, pravá 3. Levá 3, kope. Pravá mírná, 100. Levá. Pravá 3. Levá co, ale ty vole? On řekne levá, ty vole, ale neřekne. Levá 3, to. Pravá 3, dlouhá. Levá 3. Pravá 3, opatrně. Levá 4, hodně utáhne. Drž se vlevo, levá do, pravá. Levá mírná, 100. Pravá 3, přes horizont, levá 3. Pravá 3, do, levá 3, dlouhá. Pravá mírná. Levá 4, přes horizont, do, levá, 140. Pravá 3. Jo, levá je vracák, OK. Pravá 3, rozšíří, kope, opatrně. Levá 4, hodně utáhne, do, levá 3, hodně utáhne, 180, minus, minus, pravá. Levá mírná, do, pravá 3, levá 4, hodně utáhne, drž se vlevo. Pravá 4, přes horizont, 70, levá 4, pravá mírná, 180, levá 5, do, pravá 5, 200, levá 4, dlouhá, 150, opatrně, opatrně, pravá 1, zúží, kope, přes horizont, neřeš, 70, pravá 3, do, levá 3, pravá 3, levá mírná, 60, pravá mírná, 80, levá mírná, 80, levá 4, kope, pravá 3, levá mírná, 60, pravá 3, neřeš. Levá, pravá mírná, přes horizont. Levá 4, pravá 1, dlouhá, kope, levá 3, hodně utáhne, drž se vlevo, dlouhá. Pravá 3. Pravá 3, do, levá 3. Pravá 4, do, levá 4, dlouhá, 160. Pravá 3, neřeš, přes horizont, levá 3, pravá 3. Levá 4. Pravá 4, hodně utáhne, do, pravá, 140, klame, pravá 3, bacha, bacha, minus, minus, levá, zúží, schovaný. Ne, chlapci, co tam stojíte? Levá 1, hodně utáhne, pravá. Levá mírná, pravá 1, neřeš. Levá 3. Sloup, levá 3, hodně utáhne, do, pravá 1, neřeš, levá 1, opatrně. Pravá 1, neřeš, přes horizont, zahni, 100. Pravá 3, neřeš, drž se vpravo, levá 3, do, pravá 1, přes horizont, levá, pravá 3. Levá 3, dlouhá.
levá 3, do, pravá 4, opatrně, levá 3, pravá 3, levá 3, opatrně, pravý vracák, zúží, levá 1, levá, pravá, pravá 1, do, levá 1, dlouhá, levá 3, rozšíří, levá 1, rozšíří, levá 3, do, pravá, nezeš, drž se vlevo, skok, pravá 3, do, levá 3, pravá 3, bacha, bacha, pravý vracák, nezeš, levá 3, pravá 1, levá, dlouhá, levá mírná, do, pravá mírná, levá 4, do, pravá 4, 120, opatrně, nezeš, pravá 3, nezeš, levá 3, do, pravá 3, nezeš, zúží, levá mírná, 100, pravá 3, dlouhá, hodně utáhne, do, pravá 1, levá 3, dlouhá, levá 3, pravá mírná, levá 4, pravá mírná, bokem, cíl. Dáme to ještě jednou. Dobrý den, nejsem poslední. Ale čau, čau. Již porazil jsem i Martina. Nic jsem neviděl. Čím to bude? Možná to bude tím, že je tam tma. Takže nic nemám opravovat, jo. Tyhle noši. To mi zvládnete teda. Jup. Torica, vrapčák nesklamal, no. Ale jinak to zajel dobře, ne? Takže mám krásný perkatán, takže... To snad jedinej, ne? Kdo to má, nebo... No vlastně fakt to no, taky zapíchnul asi 200 metrů, ale já jich tam mám víc, no. Tři, dva, jedna, jeď. Levá 6, pravá 4, řízdy, levá 4, pravá 3, 60, levý vracák, nezeš, pravý vracák, utáhne, pravá 4. Je tu vedro a potřebuji vyvětrat. Nezeš, stop. Pravý vracák, utáhne, levá 6. Sorry, co by byla hezká, ale... Levá mírná, pravá 3, utáhne, bych neměl jako otočený volant. Levá 6, nezeš, pravá 4, velké hrboli. Levá 2, dlouhá, pravá 2, dlouhá, levá 2, dlouhá, utáhne, 150. Pravá 3, nezeš, levá 5, klikaté. Pravá 5, dlouhá, 70. Levá 5, nezeš, pravá 3, dlouhá, utáhne 2. Levá 2, nezeš. Pravá 3. Levá 3, pravá 2, levá 3, nezeš, pravá 5, dlouhá, utáhne 3, levá 2, dlouhá, utáhne 70,
levá 4, 60, levá 3, bacha, pravá 3, nezeš, utáhne 2, drž se vlevo, levá 2, drž se vlevo, pravá 3, levá 5, pravá 4, utáhne 2, levá 2, dlouhá, pravá 3, levá 5, 250, bacha, bacha, brzda, kope, levá 4, pravá 4, do velké hrboly, levá 3, pravá 3, levá 5, pravá 2, utáhne, levá 5, pravá 3, nezeš, levá 5, levá 4, pravá 5, dlouhá, 60, levá 3, dlouhá, 60, pravá 6, levá 5, 80, bacha, pravá 2, dokola, levá 6, pravá 5, dlouhá, 70, levá 1, utáhne, 70, pravá 3, 60, levá 3, utáhne, 120, pravá 4, neřeš, 70, pravá 4, zúží, levá 3, utáhne, 180, pravá 6, 100, levá 5, řízni, pravá 5, řízni, levá 5, neřeš, velké hrboly, pravá 2, neřeš, levá 5, 80, bacha, pravá 2, pravá 5, dlouhá, 400, drž se vlevo, 100, retarder zleva, klikaté, 300, bacha, levá 5, dlouhá, utáhne 2, 120, bacha, pravý vracák, hodně utáhne, 80, levá 5, dlouhá, 140, pravá 4, dlouhá, utáhne 3, bacha, bacha, levá 5, skok, pravá 1, utáhne, do kopce, levá 5, přízdí, těžká, levá 2, utáhne, do, přes horizont, pravá 3, neřeš, 100, bacha, levý vracák, řízni, levá 5, přes horizont, pravá 5. Je fotograf, no. Levá 6, levá odsral 6, to taky. 80, bacha, bacha, přes horizont, brzdí levou, pravá 5, levá 5, bacha, pravá 2, levá 4, neřeš, pravá 6, 60, levá 4, stál v kolizním koridoru, no, 70, nemá tam co dělat. Pravá 4, dlouhá, utáhne, neřeš, levá 4, neřeš, utáhne 3, 100, pravá 4, neřeš, levá 6, skok, levá 3, neřeš, pravá 4, most, levá 4, neřeš, přes horizont, levá 3, utáhne, pravá 3, 60, levá 6, dlouhá, pro to vyšlo. Utáhne 4, přes horizont, kope, řízni, pravá 3, dlouhá, 60, levá 4, řízni, pravá 4, přes horizont, utáhne, levá 5, pravá 5, levá 3, pravá 4, levá 4, utáhne, levá 5, dlouhá, 60, velké hrboly, pravá 4, dlouhá, 80, levá 6, dlouhá, 140, pravá 6, dlouhá, levá 3, pravá 3, levá 4, 60, pravá 6, 120, levá 6, dlouhá, 80, pravá 2, rozšíří, 120,
pravá 6, pravá 4, 80, levá 3, dlouhá, pravá 3, utáhne, levá 4, dlouhá, utáhne, 80, pravá 3, 80, levá 4, pravá 4, levá 5, pravá 3, nezeš, kope, levá 4, dlouhá, pravá 3, 180, bacha, bacha, pravá 4, dlouhá, utáhne 3, levá 3, utáhne, pravá 3, utáhne, 60. Je hotovo. Počkej. Že? Dobrý, no, tak druhý pokus už nevyšel, ale viděli jste to? Ono už to napsalo, že moje auto je poškozeno a já jsem to ještě v tu chvíli nastartoval. Protože že mi to chcíplo znova, no. Do nic, ale tak tohle to nebyl úplně povedený podnik. Tak jsem napodobil Falka aspoň. No. Dáme si radši něco pomalejšího.